takováto událost se děje maximálně za jednou za 10 let, anebo třikrát za jedno volební období. Jsme teď po třetí na zahájení stavby významném prodloužení tramvajové tratě. Ta trať bude dlouhá 2,3 km a na jejím druhém konci bude parkovací dům. Já myslím, že to, co před námi stojí jako ta výzva do budoucích let, bude vytvořit tramvajový okruh, to znamená vlastně propojit i nějaké existující tramvajové trati. My nestavíme jenom tu tramvajovou trať, ale vlastně kompletně v té vlastně ulici předěláváme celý uliční profil s tou tramvají samotnou, která tomu dává ten patřičný ekologický aspekt, tak se nám v rámci projektování podařilo zachránit to stromořadí, které tam je, podaří se nám vysázet 170 nových stromů, takže to prostředí, ve kterém bydlí, bude daleko příjemnější. Určitě si vážíme toho, že můžeme realizovat takto významnou stavbu. Maximální možný objem této zakázky budeme realizovat vlastní kapacitou napříč všemi divizemi naší společnosti. Praha má nebo bude mít zase pár krásných nových kilometrů tramvajové tratě. Subterra.